Speciální pátrací sekce SIS vznikla v roce 1965 jako tajná součást policie Los Angeles. SIS jde po stopách nejnebezpečnějších zločinců, aby je dopadla při páchání trestných činů. Následující film je inspirován činností této sekce. V hlavních rolích Nejvyšší spravedlnost. Dále hrají kostýmy, hudba, střih, výprava. Kamera. Chceme! Výroba. Všechny chceme! Takže rychle chceme! Poslouchejte, je uvnitř a jde na to. Prosím vás, ne! Klid! Nebudu dělat potíže, otevři nebudu... Otevři tu pokladno! Sakra, otevři tu pokladno, nebude to tobě! Dobře, buďte chybej! Rysi kusaku, vidíte zprava. Připraveně, Efe. Tak rychle dělejte, jsem ty blbý prachy! Lloyde, Rysi, jděte. Do toho, Larsone. Scénář, produkce, do toho, Larsone. Už jedem. Prosím vás, nedávám všechno, všechno vám dám, pane. Dejte všechno, musí tam být daleko víc. Luci, ještě blíž, už ho máme. Já tyhle zly nesnáším. Režie. Dej sem ty prachy! Ano. Dej sem zbytek peněz! Už nejsou žádný peníze, pane! Kde jsou? Kde jsou? Vy, paní Vocun! Já ti nevěřím, že jsi mi dal všechny prachy! Zemi! Zemi! Ani hrout! Nikdo ani hrout! Zůstaňte, kde jste! Všichni! Nikdo ani hrál! Nikdo ani hrál! Policie! Rys to dostal! Na Ryse a jeho uzdravení. Salut. Na Ryse. Vone, držíš mu doufám flek ve skupině. Jo. Slyšel jsi doktora? Bude se muset učit chodit. Nemůžu použít někoho, kdo není 100%. No jo, máš pravdu. Je to zlý, ale je to tak. Byl dobrý, byl moc dobrý. Byl nejlepší. Kdyby byl nejlepší, tak takhle nedopad. Kde najdeme kluka jako Ryse? To by mě zajímalo. Taky se mohl vrátit v penálu, o někom snad vím. Hej, ještě třikrát. Plojď to tak. Na Ryse. Na Ryse.
Harise! Na něj. Sakra, Jeffe, zavolám posily! Vysel se na posily, Blakeu. Porušuju předpisy tím, že ho honím. Tak co tu čertu děláme? Plníme úkol. Hejtne! Sakra! Co děláš? Jsi v blbém pruhu! Kriste! Uhni mi cesty! Bacha na to auto! Pozor! Do hajzlu! Ta svině! Uhni! Vlázni! Hajzle! Zastav mě! Někdo mě musí zastavit! Zastavím tě, ty sráči! Zastav! Zastav mě! Zastavím! Tady jednotka 16R21. Potřebuju posily. Rok 12. a Maple. Žádám okamžitou posilu. Běda ti, jak se pohneš. Udělal jsi to ty, Eddie? Ty víš, kde je mladý Chandler? Nemohl jsem si pomoct. A žije? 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 Kde je mladý Chandler, ty hajzle? Trestej mě! Nech toho, Jeffe! Nech toho! Kde je? Ty zastavil? Zabil si ho? Žije ještě? Sakra, nech toho, Jeffe! Ty zastavil, Eddie! Do prdele, kde je? Tak kde je, Eddie? Dej se druhou dítě! No! Nepočneš mi to! Ty hajzle! Fakt, že jsi s tím Chandlerovým klukem měl pravdu, neomlouvá vůbec nic. Víš, proč nesnáším práci ve vnitřním odboru Powersy? Protože nás nemáš úplně v hrsti. Nenávidím to, protože je to politická práce. A když tu mám nějakýho střelce, zralýho do basy jako si ty, někdo nahoře prostě řekne, nepřijímá se. Už jsem měla tvou placku v kapse, takže až tě zase někam pošlou, dávej si pozor, protože příště tolik štěstí mít nebudeš. Já budu na to myslet. To je vše. Příjemný den. Vone. Tak, na co jsi přišel? No, nedávám na tebe pozor, amigo. No. Vypadám blbě, když se můj parťák chytne se zpravodajci. Nic ses ode mě nenaučil? Umím se o sebe postarat. Umíš hovno. Víš, co mi dalo práce tě z toho dostat? Ty jsi mě dostal. Musíš být čistý. Patříš k těm, co mají šťavu. Těm se zhora se líbíš. Synu. Myslím, že jsi zralej na zvláštní úkol. Poslouchám. Jo, bude to skvělá premiéra. Hele, budeme mít malou slavnost, místo a čas. Jeď tam a seznám se. Věř mi, amigo, na tohle se hodíš. Hej, kape, říkal jsem krvavej. No, z mýho pohledu je každej steak, který nekřupe krvavej. To ovšem neplatí pro Dennyho, ten má rád svý maso syrový. Se vzorkem pneumatiky. Je to jediný způsob, takováhle četa. Přesně tak. Máš jde dábí, když budete hodně, udělám z vás chlap. Jo, to jo, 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 jo. Chceš říct, že bys měl radši nějakou silniční mršinu, než můj špičkovej ručně grilovaný steak? Měl bys vážit slova, on je v furti ještě velim. Na nejlepšího kuchaře. Cheers, salut. Cheers. Jel jsi na mále. Zpravodajská se zlobí. Jo, no jo, vím, řekli mi to. Hele, kape. Díky za pomoc.
To bylo výjimečně. Pomohli ti, protože jsi hlavním kandidátem do elitní jednotky. Můžeš od toho kdykoliv odejít. Můžu tě nechat přeložit na vraždy u jiný divize. Nikdo to nepoužije. Ani nevím, co tyhle zvláštní úkoly jsou. Já vím. Jen neměj pocit, že máš od nás nůž na krku. Má. Promluv si s Vonem. Všechno ti vysvětlí. Ale nejdřív... mi pomoz s tím razákem. Jistě. Hej, Vome, už jsme tady. Všichni z cesty přicházíme. Jděte z cesty. Hej, Bobby, pohni s tím zadkem. Hele, já vím, že je to tvůj kluk, ale mám dojem, že se k nám nehodí. Je to bouchač, rád hraje prim, ale chcem týmovýho hráče. Měl vypadák, jak kdyby to bylo podle zpravodajských. Má to v záznamu. 20 stížností. Jo, většinou byli zamítnutí. V čem je problém? My ostatní jsme se sem dostali s jedním nebo dvěma škraloupama u zpravodajských. Jo, myslí na nás, Denny. Na všechny. Naše akce sebou většinou nesou riziko, to víš. Musíme dělat líp a čistěji než jiný poldové. Powers neví, co je rozkaz. Tečka. Nejlepší způsob, jak někoho zabít. Poslechni Larsona, Denny. Hele, já ho znám. Jako Zobákovi jsem udělal parťáka. Říkám vám, že mu v přestřelce věřím jako komukoliv z vás. Podívejte se na jeho záznamy. Dokáže leco zařídit. Tak mám dojem, že je lepší než kdokoliv z nás. Už zabil předepsaný dva černochy? Největší for, jaký jsem kdy slyšel. Naším úkolem je jít proti těm špatným. Jo, v tomhle to má Kasak pravdu. Gracias, amigo. Hele, Bendeo, řekl jsem v tomhletom. Jsme nejlepší z nejlepších. Dáváme těmhle neunavným násilníkům poslední šanci. Buď půjdeš do basy, nebo táhni z města. Ale chcípneš potom. Hele, když říkám, že je dobrý, tak vím, o čem mluvím. Zažil jsem přestřelku, co mohla dopadnout hůř, než dopadla. A v době, kdy se o to začali zajímat ze zpravodajského, už jsem mohl dávno prdět do hlíny. On se za mě postavil, kryl mě. Říkám, že sem patří. Jestli to chce zkusit, tak ho tady chci. A hele, super. Já jsem. Ani. Prosím. Šéfe, prý mě zasvětíš. Zahrajem si, amigo. A nebude tvoje žena proti? Neser mě. Představ si, že můžeš chytit pachatele při činu, ozbrojenýho, při každý tvý akci. Představ si, že policie řadí potírání zločinu nad vlastní zájmy. Jo, jasně. A co jste chlastali? Představ si svět, v který můžeš vytáhnout bouchačku, aniž by si předtím musel ječet policie. Tak bo jinou fantazii nemám. Nemusíš, to je realita. Já v tom žiju každý den. Hop! Tak pozor! Jsme SIS, speciální pátrací sekce. Tak jdeme. Viděl jsi je chlastat, teď sleduj, co uměj. Jsou dobrý. Nechtěl bych je mít proti sobě. A o to jdeme. Tohle nejsou žádný planý keci, ani žádný neonacistický sračky. S tím nechceme nic mít. Jsme oficiální jednotka pracující pod oficiální policií, a? Jsme stopaři. Desetičlenná parta fungující ve dne v noci. Berem si na mušku zvlášť těžký zločince.
Sledujeme je, dokud nespáchají další zločiny. Těžký zločince. Žádný malý ryby. Chceme je odstavit na dlouhou dobu. Hodně dlouhou. Po těch to jdeme teď. Tak to je naše práce, co se týče bílýho Neše. Jde o banku, jsou to zlobiví kluci, dělají banky. Ubližují lidem. Naše práce je jim v tom zabránit. Pomocí fotek? Uvažuješ, jak bezmocný Polda. Hlídáme je. Činnost těchto hajzlů má určitý vývoj. Sledujeme je, poznáme, jak pracují a pak jim zavřeme hubu. Zabíračka, kolik případů děláte najednou? Jeden, až do vyřešení. Jeden? Jak to, že jsem o vás neslyšel? Nejsme vidět, amigo. Oficiálně o nás starosta neví. Oficiálně. A mě chcete mezi sebe? Jo. No, já nevím, všude jsem zapsaný dost špatně. Nejsem na chlup toho, čemu se říká elita. Nedělal jsi s těma pravýma lidma. To, co ti dělalo problémy u SIS, oceňujeme. Ne. Ahoj, kapitán. Tak co, Powersy, vymaloval ti to do růžova? Jo, no jo, kde to mám podepsat? Uklidni se na chvíli. V téhle partě nemáme žádný kouboje. Nemůžeme riskovat. Znám tvý záznamy, Jeffy. A ostatní taky. Takže jestli tě přijmu, žádný úlety. Dodržujeme striktně pravidla. Chyba je návrat ve futrálu. Jasný, kapitán. Když něco posedu, nejde jen o mě, tým na mě spoléhá. Den, líbí se mi. V SIS máme dvě pravidla, detektive Powersy. Vzít si na mušku zločince a navždy ho odstranit. Navždy. Rozumím. A to druhý? Držet hubu. Vítám vás v SIS, detektive. Děkuju. Díky. Nesklamu vás. Dobře. Budeš dělat celou noc? No, když mi to nenecháš dodělat. Ještě tři věty a tenhle kousek o prostituci bude hotovej. Dobře. Stejně je to hezký mít někoho, ke komu se člověk vrací domů. Víš, jak to myslím? Jo, ale nezačínej. Cože? Já nic neřekl. Ani ťuk. Ne, my se brát nebudeme. Řekl jsi, že si musíme volit mezi náma a prací a měl jsi pravdu. Mám vždycky pravdu. Stačí to tak, jak to je. Je těžký pro kriminální reportérku přijít domů, poslouchat všechno, s čím ty přijdeš domů a nepsat o tom. Dohodli jsme se, ne? Nic se odsud nesmí dostat ven. Jen tak se nemusím bát. Jak to bylo s Eddie Paytonem? S kým? Výborně, Powersy. Eddie Payton, víš, ten ujetej bastard, kvůli kterýmu tě vyhodili. Hele. Max mi řekl, že mi nechal vzkaz, abych mohla jít udělat pár fotek. Nikdo nevěděl, kdy Paytona pustěj, ale... Ne, podívej. Dobře vím, že jsi tam byl a můj telefonní záznamník byl přetočen. Rozřezává malý děti, Kelly. Jo, je to psychopat, Jeffe, ale to na tom nic nemění. Omlouvám se. Jo? Vážně. Prostě se to víckrát nestane. No. Já nevím, jestli mi to stačí. Nestačí? Mimochodem, jasno očko. Nevyhodili mě, jen přeložili. Kam? Kelly, nebudem se teď bavit o práci. Kde jsem to skončil? Chtěl ses mi omluvit, co se do mě vejde.
Sheila, jsem doma. Ale ty ne, co? Holka, holka, nescházím ti? Nechceš se vrátit? Myslíš na mě někdy? Já na tebe myslím. Vždycky, když volám do lihovaru pro nový zásoby. Pamatuješ se na Powerse? Dal jsem za něj ruku do ohně. Snad nesklame. Ty jsi za mě ruku do ohně nikdy nedal. Cože? No jo, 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 jo. Nemohla se smířit. Ale s čím? S mým životem? Moc se mi stejská. Tak moc. Sheila? Vrať se domů. Budu hodnej. Budu moc hodnej. Miláčku. Sheila. Prosím tě, vrať se domů. Tak, Vinci, ty musíš dělat to, co děláš, Vinci. Já beru dveře. Ty máš dveře. A ty, Mary? Já udělám všechno. Můžeš klidně zůstat v autě. Jo, hlavně se postarej o to, abys schrábla prachy, rozumíš? Centr na zadák a míč letí tvým směrem. Opakuji, míč letí tvým směrem. Rozumím, centr, zadák má míč. Vili Nash, hnusno jak život. Jo, yeah, to jsou oni. Jejich pět. Jdeme na to. Protáhli jste je počítačem, šéfe? To není naše věc, my stopujeme a zavásnem. Nandejte jim to. Ano, pane. Hele, proč s náma vlastně musí chodit to? Na mě, než já se o ní postarám. Hele, koukej se postarat hlavně o to, aby zůstala Daisy vzadu. Bude v pohodě a už dej pokoj. Než má pikantní záznamy v Texasu. Přepadení můžeme vzít rovnou a potom ty ostatní. Kašlo na Texas. Předáš ho do Texasu a za 6 měsíců je zpátky. Tohle celý bysme museli dělat znova. Majku, je ti dobře? Vypadáš, jako kdybys to včera večer trošku přehnal. Já to zvládnu, Dene. Vypadá to, že to sklidnili, aby si tu banku prohlídli. Vypadá jak parta mladých, který si jdou založit svůj první účet. Zadák volá obránce, seber míč. Rozumím, zadáku, obránce bere míč. Hele, v obědu to kolem, jo? Rozumím, centr má míč. Hlavně, ať dostaneš ty prachy a nech už toho, čupko! Jak víš, že to udělají? Nevím to, ale v akci jsou. Chtějí ukrást auto, použít ho u banky a pak se vrátit k svýmu. Takže když ukradnou auto, víme, že se bude něco dít. Posledních pár minut je nejdelších. Zaparkuj ten auták, Johnny, dělej! Začne tanec. Centr volá tým, míč je ve hře. Opakuji, míč je ve hře.
červený Lincoln, dopravíme míč do pokutového území, hostující tým má 5 hráčů. Zadák rozumí a přibližuje se k zadnímu vchodu. Jsi připravený, mladý? Dej to, než ještě není. Překvapení, překvapení. Já nevím. Připadá mi to, jak když lezem do pasti, co, šéfe? Nechcem, aby tu banku vyloupil, stačí, že to má v úmyslu. Zachráníme pár životů. Majku, běž pomoct Angelovi. Nechci, aby ten Lincoln zmizel. Kamaráde, vyndej tu hlavu z písku. Dane, v té bance je moc lidí, mám strach, že tam někdo zařve. Nemám čas na tvý úvahy. Chceš utéct nebo odvést práci? Dobrý, jdu do toho. Jak uvidíš, bouchačko, nečekej na mě. Jistě, šéfe. Sadím se s tebou o oběd, že sebou než potáhne Mary s tím dítětem. Ještě mi dlužíš z té poslední sásky. Dva nebo nic. Dobře, ale ne u McDonalda. Kdyby z nich nešel takovej strach, byli by zábavný. Stejně jsou to ale blázni v pátek odpoledne jít udělat banku. Zní to skoro jako kdyby to byli tví krajeni, Bendeo. Hej, Kasaku, to je proti předpisům dělat rasistický narážky na kolegu policajta, ty nedonošenej. Tupej bílej smrade. Už jsi skončil s proklínáním. Moji rodiny asi připravenej. Já se narodil připravenej. Uděláme to rychlý, dovnitř a ven. Zkus na mě něco ušít a ulovím tě jak zvíře. Tak jdeme, nebo mi tady prdne voda. Dej pozor na to dítě, zlato. Sakra, oni jsou tři, ono jeden člověk schází. Nevadí, jde nám hlavně o Lincolna. Navíc on se bude proti přesile víc snažit. Jdeme na to. Počkej, řeknu. Jasně. Daisy, polož to! Nebo to zkazíš! Teď, Mary. Všichni k zemi! K zemi! Stůj! Padáme pryč! Jeď, jeď! To je ono! Všem jednotkám v okolí pozor, kód 211 u Bank of America. Volám dispečing. Probíhá tu divoká přestřelka. Dítě, ne! Ne!
Nehejbejte se, zůstaňte na zemi! Hej, Larsne, nehejbej s ničím. Co to děláš, ty blboune? Já nic neviděl. Kdyby jsme byli pomalejší, tak... Krucina! Prázdná! Ta puška byla prázdná! Hlavně klid. Proč jsi to udělala? Proč jsi to udělala? Ty blboune, blbá! Ta puška nebyla nabitá! No tak zadrž, pro Krista pána, podívejte na to! Ty to byla... To byla malá holka! Klid, prosím tě, tady ne, tady ne. Klid. Můžeš mi do prdele říct, proč jsme nezatkli? Tady ne. Proč? Tady ne. Nehejbejte se! Nehejbejte se! Přemýšlej o tom! Přemýšlej o tom! Přemýšlej! Dene. Já už to dál nemůžu dělat. Já chci odejít. Nic víc nechci. Michael! Odvezte ho pryč! Prosina, odvezte ho! Vypadněte odsud! Já to uklidím. Tahněte se. Jedem. Jdeme na to. Jedem. Jsem novinářka, mohu s ním mluvit? Je ve špatném stavu, bylo to zlý. Štěstí, že to nedostalo víc policistů. Chcete říct, že byli uvnitř? Jo, a tady ta paní umře, když neodjedem. Kapitáne Kellere. Kelly, tohle je chráněný prostor. Pomůžete mi, kapitáne? Stále stejná, nejrychlejší zvěd západu. Přesně tak, Bile, tak co? Prosím, dejte mi pár minut, musím se trochu rozkoukat. Co zatím máte? Všechno, co vím, je, že to odneslo 5 litrů, jeden strážce, jeden civil. Zúčastnil se přestřelky policista? Kapitáne. Bile? Zavolejte mi později, promluvíme si. Do kanceláře, Bile, o co jde? Mohu vám položit pár otázek? Promiňte, ale zeptejte se velitele. Kelly Danielsova, LA Chronicle. Myslela jsem, že zná většinu místních detektivů. Jste nová tvář? Svý otázky byste měla pokládat velícímu důstojníkovi. Myslela jsem, že tu velíte vy. Bila Kellera jste rozhodně odbyl rychle. Neřeknete mi, proč byli vevnitř policisté? Prosím, promluvte si s velícím důstojníkem. Já vám neřeknu nic. Jste z IA? Z federálu? Ze zpravodajské? Mějte se krásně. Tak ukáž, co máš, Larsne. Tak to ukáž. Larsne, ukáž mi, prosím tě, co máš. Sakra. Dohájel, Larsne, to je po třetí za sebou. Když se konečně naučíte hrát o 50? Jo. Poslechněte ho. Máš prděle kliku, vyhraje 3x za sebou a teď se zvednou cásku. Hele, Hefe, co je s Pausem? Dává se dohromady. Čem je problém?
Ty už se nepamatuješ na svou první akci? Bylo to skvělý. Týden si zčistil poblitý bodky kovboji. Dobře si na to vzpomíná. Jsi dobrý, amigo? Jo, jasně, proč ne? Byl to dneska těžký den. Nepokusil se si zatknout. Je to tak. Došlo k ohrožení a já použil nezbytnou sílu. Jo, ale ani ses neidentifikoval. Ne, ale ty jo. Malém tě to stálo život. Ne. Víš, je to už dlouho, ale nechci, aby se ta historie opakovala. Cože? Měl jsem počkat, až si vezme rukojmí, až je zastřelí? Pravda. Pravda. Pojď si dát s klukama panáka. Jenom jsem nepředpokládal, že je zabiješ. O to právě jde. Vypadáme jako odpadlíci, ale jsme to nejlepší, co může být. A navíc ti budeme krejt záda. To je fakt, amigo. Měl bys na nás být hodnej. Hodnej na vás? Dajana na vás bude hodná. Další rundu. Oho, skvělý. Hej, Richie, udělej Kuba Libre a tentokrát tam dej trochu víc Kuby, jo? Já si dám skutku. Tři piva. Dobře, jsem váš. Líbíš se mi, chlapče. Chlapče, co tím do prdele myslíš? Hej, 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 koukej. To je život, amigo. To je všechno. No, podívej. Pěkná noc. Budu se muset změnit, pokud s váma mám zůstat. Jdeš pozdě. Ty jsi pil. Pár jsem jich měl. Dáváš dohromady reportáž? Možná, nevím. Kdo byl ten chlap, s kterým jsi vyšel z toho baru? To byl detektiv Den. A jak to víš? Viděla jsem ho u té banky. Chodil tam, jako když mu to tam patří. Připravil mě o můj nejlepší policejní zdroj a pak mi odmítl říct jméno. Co děláš? Ty mě špehuješ? Ne, špehuju volna. V jakým spojení s ním seš? Tak teď rozhodně připomínáš reportérku. Já jsem reportérka, Jeffe. Vedle mě ne, zapomněla jsi, nic se nesmí dostat ven. Něco se právě dostalo dovnitř, 7 obětí. 7 obětí, žádný začený, jen 7 rakví. 5 zločinců, nepřekrucuj fakta. A tvůj ožralej kamarád to chce držet pod pokličkou. Pokud se nezeptám, Jeffa, redakce prostě pošle někoho jinýho, aby to udělal. Fajn, ať to udělá, já aspoň je budu moc poslat do háje, aniž no by se tím ničil život. Podívej, mám brzo ráno briefing. Vyspím se na gauči, jo? Tak, pánové, sedněte si. Půjdem k věci. Starý věc. IA a OIS usoudili, že ta přestřelka byla čistá. Žádný další šetření. Rád bych se na něco zeptal. Z nemocnice jsem se dozvěděl. Co? Možná radši počkám, já později. V nemocnici mi řekli, že detektiv Lloyd bude OK. Ale možná se nevrátí. Zvažuje odchod. V tomto povolání je stres stejně nebezpečný jako střelba. Takže pokud to nebudete zvládat, tak přijďte za mnou. Policie vám může pomoct. Uzavřeme starý věci. Jo, už jsem si vzpomněl, o čem jsem chtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o mi povýšení, přidání a penzi. Spoustu věcí jste mi za ty roky naslibovali, nikdy jsem nic nedostal. Hele, mám pocit, že... přidáno dostane. Jo. O to už jsem se postaral. Zase. Pokračujeme. Detektiv seržant Jeff Powers byl oficiálně přidělen do party s Danem Vaughnem. A to tak, že nastál. Tak, pánové, a teď nový věc. Krátký, 2letý dovolený na účet poplatníků
se Alberto Torres, Raymond Chavez a Luis Herrera vrátili do ulic LA. Všichni si je dozajista pamatujete. Když jsme je minule zatýkali, evidentně jsme udělali pár chyb. No, nechali jsme žít. Chlapče, když takovej vtip uslyší někdo, kdo nemá, naše sekce je vyřízená. My jsme žádná eskada smrti z třetího světa. Pánové, máme tady tři chronický násilníky, kteří se specializují na lákání mladých děvčat do auta. Víme dobře, že je znásilňují. Vykecali to v kriminále, ale dostali jsme jen za ublížení na zdraví, protože nikdy nikdo nechyt příčinu. A oběti se bojí svědčit. Takže, pánové Torres, Chávez a Herrera jsou zase venku a budou si chtít užít. Dostanou, co zasloužejí. Dobrá, můžete jít. Powersy, on mi říkal, že chodíš s novinářkou. Jo. Jo, ale to je bez problému, kapitáne, nemluvíme o tom. Mně se to nelíbí, rozumíš? Znáš podmínky naší práce. Ano, pane. Ano. Žádný strach. Nebude to tak horký. Juane, chci Torres a jeho bandu. Taky mám dceru. Takže až je budete sbírat, dejte si záležet. Rozumím, kapitáne. Rozumím. Hele, tady jsou kočičky. To je moc starý, Čingo. Seženeme něco čerstvého, co říkáš? To stačí snad, ne? Co si myslíš, že je to můj pták nebo co? Nech to. Chtěl bys, aby tvůj pták byl takhle dobrý, co? Hele, odkud víš jako... Na pták, co? Ty se ti taky vysrat. Hej, nechte se ty blbý keci. Já chci nějakou mexickou buchtičku, jasný? Dej mi šluka. Kouřej to svinstvo jako o závod. Ztráta času, amigo. Chceme je teď dostat při něčem pořádným. Máš zaměřený laser? Jo. Potřebuješ vědět, jak se dostat k cíli, šéfe? Zas tak dobrý v té tmě nejsem. Hey, koukej na toho čokoládovýho cvalíka. A je to Almara. Ale má pěknou prdel. Alberto, chlapče, co se ti na ní nelíbilo? Byla pěkná. Oni jsou na lovu, my jsme na lovu, všichni jsme na lovu. Vítejte v mexickém ráji. No, podívej se na ně. Kdy si myslíš, že začnou skórovat? Myslím, že už brzo. Ale nebude žádná soudní dohra. Hlavně je musíme dostat dřív, než přejedou hranice. Dostanem. Já chci pěknou, mladou, sladkou senioritu. To je to, co chci. Tady jsou všechny druhy seniory. Tak se na to vrhneme, ne? Mira. Mira, Aki. Aki, Mira. Dobrý, dobrý. Jo, to je ono, to je ono. Doprava. Tady doprava. Doprava, slyšíš? Dobrý, tak doprava, tady zahneme doprava. Tady do té uličky. Dobrý. Zatáčí. Hra začíná. Jo. Týme, tady zadák, už otevřeli krám, vypracuji plán. Hledáme flek, hned tam budu. Vydrž, drž se. Pěkný večer. Hele, já vím, že nemáš čas, ale já... Ne, já musím... Já vím, já ti chci nabídnout čperky. Nepotřebuju žádný... Podívej se na něj. Je to možný? Podívej se na toho narvaného Mexikána, vždyť ty holky jsou jeho krev. No a co, Angele?
Nejsi Mexičán, jsi Kubánec. Já ti to pak vysvětlím, Kaseku. Asi ho máme, amigo, asi ho máme. No tak pojď. Pojď, neboj se. Jenom pár šperků, nic víc. Ne, já. Tak pojď, pojď. Ne, hej. Tak pojď. Jdeme na to. Ještě ne, počkej. Čekej. Poslouchej mě, poslouchej mě, drž hubu, tohle poslouchat nebudu, zavři tu hubu, slyšíš, drž hubu. Hej, ujmi se ty, ty vole. Ne, padej vodní a čekej, až budeš na řadě, jasný? Slezni a počkej, až budeš na řadě, okamžitě. Jestli to nemůžeš vydržet, tak vypadni, slyšíte? Oba dva, oba. Pro Krista pána, Dene, pojď. Chceme znásilnění prokázaný. Držovo! Podívej, já tady nemůžu jen tak sedět. Čefe, pojď zpátky do auta. Dáš mi dohlášení za zmaření znásilnění? Co to sakra dělá? Předvádí se, jde napřed a nikdo mu nekryje záda, jdeme. Vzdej to! Nech to! Chcete se mnou začínat? Tak co? Ani vyhnout vy hovada. Varuju vás. Nechte mě vypadnout! S tou holkou nikam nejdeš. Pustí! Já jí oddělám. Neserte mě. Hele, hele, podívej se na mě. Chci tě zachránit. Všude kolem jsou Poldové, zmáčneš to a vlastní máma tě nepozná. No? No tak. Pusť tu holku a dej tu bouchačku dolů. Je lepší žít, než chcípnout. To je ono. To je ono, no tak. No tak. Měl jsem ho, šéfe, měl jsem ho! Proč to do hajzlu udělal? Kdyby si poslouchal, tak se to nestalo. Ale on tu holku zabil, ty jsi ji zabil. No a? Hlavní je, že už neznásilně nikoho. No, tohle určitě ne. De fakt. Bylo to dobrý, Jeffe, měl pistoli u její hlavy, zvládnu to, kdyby na nás chtěli z IA něco hodit. Ale o to do prdele nejde. Nemluvím o IA. Stačí, nechte toho. Nebudem to tady pitvat před celým městem. Promiňte, promiňte, tady je uzavřený prostor, sem nemůžete, promiňte. Co se ti pořád nelíbí, co? Ha? Tak chceš být v naší partě? Ha? Líbíš se mi, jo. Buď chytrej, jinak tu nebudeš, jasný? Dobrý. Ano, ano, dobře. Už jsem s nima mluvila a odkázali mě na vás. Chcete snad říct, že ani nevíte, na čem vaši policisté pracují? Já budu křičet, kdy se mi zachce. Nedostatek kofeinu? Nemám náladu, Maxi. Je tady ten divný policajt von, něco zatajuje, nikdo mi nechce nic říct. A na policii mi ani neřeknou, kam je přidělený. Ještě jsem neskončila. No, když není možný se zeptat střelců, proč se nezeptat postřelenej?
Jsou mrtví, Maxi. Jsem novinářka, tohle mi neujde. A mrtví přijdou do márnice, kde si je spousta lidí prohlíží. To neujde mně, proto jsem vydavatel. Márnice, že mě to... Díky, Maxi. Co se tam stalo? Prej jste civili na znásilnění. Nechcete mi něco říct? Ano, pane, není co říct. Sledovali jsme je, sebrali tu holku, šli jsme po nich, slyšeli nás, Torres dostal strach a tu holku zabil. Všichni kladli odpor. Co ty na to? Powers, jde o tvou pověst. Radnice se na tebe pěkně posvítí. Dal jsem do toho příliš svý práce, než abych viděl tohle oddělení padnout. Víš, co znamená být dobrý? Já to jistě vím. Nevybočovat z řady. Snaž se takovej bejt. Vydržíš díl. Z radnice neměj strach, chlapče. Určitě to zvládneš. Aha. Ty máš ale úder. Řekl jsem ti, že už tě kryt nebudu. Co jim řekneš? To kdybych věděl. Já nevím, Dene, jak můžeš koukat, jak se páchají zločiny. Kde je to chránit a sloužit? Kdyby nebylo SIS, zločinnost by neklesla. Ale včera jsme koukali na to, jak znásilňují holku. To já nezvládám. Víš, Jeffe, možná jsem se u toho se zapomněl. Nechtěl jsem, aby ty holce ublížil. Asi se někdy prostě zapomenu. Asi před měsícem mě Sheila opustila. Řekla, že nedokáže žít s tím, co dělá. Možná jsem to přehnal, ale jedno vím. Ty tři grázlové už nikdy nikomu neublížej. Musel jsem se rozhodnout. Pokud to bylo špatně, musím s tím žít. To patří k práci. Budeš v pohodě, já ti věřím. Uvidíme se na koberečku. Jste tu nová? Je to vidět? Jenom novým se tu dělá blbě. Není to vůně lékařské fakulty, co? Co potřebujete? Ztratili jsme dokumenty na Torres. Střelná zbraň, myslím. Myslíte od volna, nespočet zásahu? Kdyby to ten chudák přežil, měl by otravu olovem. Koukám, že je tady von pojem jako světová válka. Je dobře, že máte smysl pro humor. Protože tady máme náročné obecenstvo. Jo, vonová práce, máme to tady furt. Říká se, že SIS chytá ty nejhorší grázly. Já to nepoznám, mně přijdou všichni stejní. SIS, jo, tajný. Speciální pátrací sekce. Co ještě chcete? Pojďte, něco vám ukážu. Příčina je mnohonásobné zasažení střelnou zbraní. Taky volnová práce? Jo, jistě. Pojďte ještě něco. K čemu je SIS, doktore?
SIS, jaký má úkol? Proč se ptáte? Kdo jste? Slyšte, doktore, já se po té zprávě ještě podívám, díky. Promiň. Musíme mnohonásobné průstřely von. Mnohonásobný násilník zabit při policejní akci po 14-denním sledování byl dopaden detektivy Vonem a Larsenem. Von a Larsen. No dobře. Jdem na to. Bože můj, nevinní civilisti. Jeffe, tohle mi nedělej. Sledujou nějakýho lotra často celý týdny, ale nedotknou se ho, dokud neudělá trestný čin. To je speciální pátrací sekce SIS, ale nesmí to být napadnutelný, takže seděj a koukaj, jak probíhá zločin. Maxi, lidi jsou napadaní, terorizovaní a policajti na to koukaj. A podívej se, ve více než polovině případů podezřelýho zabijou. Mnohonásobní průstřely i ze zadu. Dejme tomu, že jsem vydavatel, dej mi zkrácenou verzi. Jo, je to eskadra smrti. Oficiálně schválená úderná skupina. Vedou si za cíl zločince a počkaj, až je budou moc beztrestně zabít. Hergot Kelly, to je ale sousto. No jedině takhle to dává smysl, Maxi, je to přísně tajný. Nikdo z Los Angeleské policie se s nima ani nesetká, zabijou víc zločinců než speciální komando. Musíš to zveřejnit, Maxi. Dobře, udělám. Až seženeš zdroj, který to potvrdí. Člověka z řad policie. Někoho, na koho ukážu, až mě přijde navštívit zákon. Já se musím jistit. Ale Maxi... Ty po mně chceš, abych obvinil policii z vraždy, aniž bych to měl něčím podložený. Ale... Co bys udělala ty, bejt mnou? Asi bych se taky bála, Maxi. Mluv se mnou, jsem na tvé straně, miluju tě. Prosím, mluv se mnou, musíme si i hned promluvit. Jeffe, to jsem ráda, že jsem tě chytila. Hele, Kelly, já musím jít. Měl v sobě pořádnou dávku kokainu a držel rukojmí. Mohlo se stát cokoliv. I když zabil rukojmí, začal jsem střílet, aby nezabil ještě někoho jiného. Lituju, že jsem nestřílel dřív. Možná bych ji zachránil. Díky, detektive. Děkujeme vám. Všichni víme, jak je pro vás těžké se k tomu... Co na to, partner? Bylo to tak? Detektive Pause. Pane radní Smithy, pleťte otázky směrem k předsednictvu. Souhlasíte s panem Vonem, detektive Powersy? Ano. Souhlasím. Děkuji. Marníme čas. Budem pokračovat. Všichni jsme viděli záznamy o činnosti vaší sekce. Impozantní. Řekněte, jak to děláte? Ano, pane, jsme tajná zbraň policie pro potírání násilných recidivistů. Sledujeme vybrané těžké zločince a chytáme je přímo při činu. Načetli jsme určitou hranici. Zbavujeme město těch nejhorších z nejhorších. Začněte s těžkýma otázkama. Vy jste přisluhovač policie, Taylore. Zeptejte se na Powerse. Je už leta na seznamu IA. Brutalita, prohlídky bez povolení, přestupky, co se týče zbraní. Přestaňte! Je to nebezpečný člověk, pane. Ano, pane. To jsem. Jsem nebezpečný pro recidivistu, který se chystá spáchat zločin. Ale jsou to zločinci, kdo určuje pravidla, ne my. My pouze reagujeme. SIS
Dovolte nám s nimi bojovat na úrovni, kterou zvolili oni. Mohu obhájit každou svou akci, plním svůj úkol. Pane radní Smithy, ještě jednou porušíte řád. Ne, chcete vědět, co je porušení řádu? Aby Joe Taylor vedl policejní vyšetřování. Máte tisíce omluv pro jakékoliv chování policie na této straně Pomony. Celá rada to ví. A co Rosa Rodriguezová, detektive Vaughne? Ta dívka, co znásilnil Torres. Zatímco vy jste seděli a čuměli. Řekněte, detektive, jak se policajt může dívat na to, jak znásilňují děvče? Byl byste radši, kdyby tam SIS nebyla, pane Smithy? Byl byste radši, kdyby Torres znásilnil dceru někoho jinýho? Třeba vaši? S tou dívkou mě to hluboce mrzí, opravdu toho velmi lituji. Dokud si nenasadíte policejní odznak, nemůžete to chápat. Ale zneškodnili jsme 3 násilníky. 3 stvůry, které už nikomu neublížejí. Jestli chcete klást otázky, ptejte se sebe. Chcete zločiny nebo spravedlnost? Děkuji, detektive. Prosím. Pane Taylor. Dobrý den, jak se vede? Dobře, bylo tu jednání ohledně SIS? Ne, jenom osobní záležitosti. Člen rady Smith tvrdí, že pomáháte přivést policii do záhuby. Co vy na to? Zeptejte se pana Smitha. Pane Smithy. Bez komentáře. Catherine, na vteřinku. Gratulujeme. Dobrý. Dík za dobrou práci. Jsi dobrý, díky. Díky. Ahoj. Díky, kapitán. Dobrý. Díky, Jeffe. Nedělal jsem to pro tebe. Ne, dělal jsi to pro sebe. A hájil s tím. Dokud budeš držet ty nás, podržíme my tebe. Spolehni se. Dobrá práce. Odcházím, Kelly. Nevím, na jak dlouho. Z města? Ne. Jen odsud. Věci se začaly komplikovat. Moc se vyptáváš, chápeš? Mohlo by to pro mě být nebezpečný. Dějou se různý věci. Věci, které bys nepochopila. Věci jako SIS? Přestřelka s Torresem? Já to chápu. Ne. Nechápeš. Ani nevíš, o čem mluvíš. Jeffe, já vím, že jsi byl u té přestřelky v bance. Viděla jsem tě na fotce. Podívej se mi do očí a řekni, že to není pravda. Poslyš, Kelly. Nikdy jsem nechtěl, abys kvůli mě něco vzdala. Tak to chci teď. Nedělej ten článek. Dej to někomu jinému. Pro mě, ano? Prosím tě. Jeffe, nemůžu. Nejde jen o článek, to... Jo, jasně. Ty už nejsi Polda. Jsi úderná síla. Pronásleduješ zločince a pak je zabíjíš. Díváš se na zločiny, připouštíš, aby bylo ubližováno nevinným. Proč? Abys to mohl nazvat spravedlivou ránou? Nejde ti hlavně o příběh na první stránku, ha? Nalej mi, Richie. Určitě, Jeffe? Jo, určitě. Co máš za problém?
Potom ti nic není. Potom vlastně není nic ani mně. Jak chceš. Nalejvej. Nezačínej, Larsen. Jdeš pozdě. Já vím, omlouvám se, už se to nestane. Tak, pánové. Na tomhle je razítko neodkladné. Máme tady dva lupiče na svobodě, který přepadli 5 barů za poslední 3 neděle. Bobby Lewis a Mark Franklin. Vybírají si lepší plážové podniky. Rolex, Champagne Group. Počkají vždycky tak na pátou, kdy je kasa plná. Máme tip. Přesunuli se do oblasti Venice Beach. Podle našeho informátora si tam udělali pár kontaktů a chtějí opět zkusit štěstí. Upřesnili jsme cíl na 3 Marina Bary. Myslím, že je na čase, aby jsme se do toho vložili. One, chci, aby tam dole tví lidi hlídali 3 lokality, rozumíš? Ano, pane, rozumím. Fajn. Dejte si pozor. Budete při tom vidět. To jsou materiály, co jsem chtěla? Podívej se na mě. Já jsem redaktor, ne baba od kopírky. Navíc ten tvůj seznam není ani aktuální. Jeden z těch Poldu, Mike Lloyd, odešel. Právě se mi dal informační zdroj, Maxi. Snad bych ti dala i pusu. Snad? Ano, Mike Lloyd je v Los Angeles. Ano. Detektiv Floyd? Tady Kelly Danielsová, LA Chronicle. Chci s vámi mluvit. O čem? O SIS. Chcete, aby umírali další lidé, Majku, dokud... Neřeknete pravdu, pomáháte jim. Ano, pomáháte. Já vím, co se v té bance stalo. Svěřte se mi, Majku. Je mi to líto. Nechtěl jsem, aby ta holčička zemřela. Do prdele, v tom autě je dítě, ne! Ty si vážně myslíš, že tyhle surfaři začnou zabíjet lidi? No ne, on už se mnou zase mluví. Tvářil ses, jako bych ti přebral ženskou. Je se věc, pojď. Poslední době se mi život nějak nedaří, víš? Ta tvoje ženská? Já tak... nějak jsme se rozešli. Vyhodila tě? Ne, nemluv o tom. Já teď vážně. Já si nemyslím, že jsou tohle zabijáci. Podívej se na ně, blbnou se svýma oběťma, ale nevidím je střílet. Často se věci zvrtnou, člověk klesne na dno. Stává se to. Vyprávej mi o tom. Jeffe, jak neuposlechneš rozkazu, na kopu ti prdel. Pane Lloyde? Haló? Detektive, jsem Kelly Danielsová, ta od novy. Pane Lloyde? Ne!
hostuje na hrací ploše. Larsne, máš v merku ten jeep? Máš v merku ten jeep? Přepínám. Já mám ho. To je brácho. No, co chceš dělat? Mně se to nelíbí. San Diego je lepší. Tady si s tebou policajti dělají, co chtějí. Možná bysme měli jít. Ale ne, Bobe, Bobe, přestaň mít strach. Poldové nás nechají být, protože jsme bílí. Já nevím, brácho. Ty bary tady moc neznáme. Nahoře to chodí jinak. Co to s tebou dneska je? Tady se kamaráde točí prachy. Čárovej, tady je zadák, jak to jde? Jde to, jsou tu pěkný holky. Ještě je nevidím, kde jsou. Ber, jdem zbohatnout. Nadešel čas. Hele, zůstaň u dveří, jo? Ale neusni tam. Víš, Powersy, nejsou to takový krasavci, jak jsi říkal. Ne, Kaseku, říkal jsem, že ty jsi krasavec. Mimochodem, máš dneska kouzelnou košili. Dobré odpoledne, jste oběti přepadení. Začíná Mark a Bobby Show. Budete všichni oloupeni nejkrásnějšími lupiči ulice. Jsou tady, opona se zvedá. Připravte se. Míč je ve hře. Všichni připravit. Počkejte, až vyjdou ven, ale nesmí se dostat k tomu jeepu. Slyšíš, Larsne? Mám ten jeep. Nezapomeň na Ginzu nože, stýkový nože a jablečního kouzelníka. Jo, a ještě hodinky. Jsou to komedianti. Vyprdni se na Rolexi, vem tu holku. Dáš mi svůj telefon? Ne. Za utání nic nedám. Tyhle kluci nevypadají na to, že by někomu ublížili. Já musím končit. Hej, Šmoulo, co pak to tady máš? Walkmana. Můžeš si ho vzít, když chceš. Parádní? Jo, vem si ho. Neublížil bys, že ne? Pojďte ven, kluci, pojďte si s náma zahrát, nechte všechny na pokoji. Díky za krásný dary, lidi. Ještě se uvidíme. Přejem vám krásný den a nespalte se. Hej, stát, policie! Angel to dostal! Angele! Kdy se pare? Sestry, jděte sestry! Sestry! Policie! Uhněte! Vyskoč z toho džipu! Sestry! Ani si neškrtnou. Uvidíme se na druhé straně. Policie! Stůj! No tak, Marku, nedělej to pro sebe horší, než to je. Zůstaň. Vidíš? Prostáhnout. Vždyť je to špuntovka. Mohl jsem tě zabít, ty vole! Ugh.
Ani hnout! Zahoď tu zbraň! No dobře. Sakra, zahoď to! Vyhrál jsi. Vyhrál jsi, ale prohnal jsem tě, co? Schodil jsi pár koblih. Čemu se směš, ty hajzle? Vím něco, co ty nevíš. Nemáš na mě ani hovno. Loupeš ohrožení smrtící zbraní. Všechno si poplet, vole. Nechytli jste ty pravý. Jak bych mohl někoho zabít špuntovkou, ha? Je to hračka, ty vole. Jen se trochu bavíme a přivyděláváme si. Stejně půjdete sedět. No, možná na letní tábor, ale to je asi tak všechno. Je mi 17. Cože? Jsem mladistvej. Možná půjdu pár týdnů vybírat kanály, ale vrátím se a budu zase vybírat kasy. Kriste, pane, 17. To je hračka? Ukaž to sem. Konec! Do prdele, byla to hračka. Ale mířil tím na mě, viděl jsi to celý, amigo, ne? Jo, šéf. Celý. Neskoušej to na mě, Jeffe. Radši zůstaň dál, Vone. Snadně nechceš potopit kvůli tomuhle hajzlavi. Kdyby jsme toho krypla pustili za 3 neděle, by byl zpátky. Pustili? Nikdy si ani nepomyslel na toho pustit, nikdy nikoho nepustíš. To je tvrzení proti tvrzení. Nezahrávej si se mnou, Jeffe. Říkám, nezahrávej si se mnou. Kapitáne. Chceš mi něco říct? Ano. Co kdybych měl stížnost na Vona, kterou bych nemohl spolknout? Oficiálně mě na to máš upozornit, ale radši si to vyříkejte mezi sebou. Takže to znamená, že s tím nic neuděláte? Kapitán, viděl jsem, jak toho kluka zabil. Víš, co tuhle výpovědi způsobíš v sekci? To je to jediné, na čem vám záleží. Ha? A co pravda nebo fakta? Hlavu vzhůru, Powersy. Bylo to v pořádku. On zatím nikdy nešláp vedle. Milostné nedorozumění. Lidi začínají kecet, amíko. Rozhodni se, na čí straně stojíš. Nezapomeň. Rozloučíš se se mnou, ale i s policií. Tví důvody nebudou nikoho zajímat. Jak dlouho ještě procházejí vraždy? Šéfe? Jestli něco takového řeknu, že venku pohřbím tě. Starej se o svou budoucnost. Ne o mou. Michaelovi Lloydovi záleželo na tomhle městě. Záleželo mu na lidech, kteří tu žijou. A i když nezemřel při své práci, stal se obětí ulice. Mike Lloyd zemřel jako důstojník policie. Byl členem tohoto týmu. A navždycky jim zůstane.
Kelly. Ty jsi tam byla? Jsi v pořádku? Jo. Promiň. Řekni, Mike. Ne. Kolik lidí bude muset zemřít, než někdo řekne pravdu? Prosím. Ne. Nebudu nic prozrazovat. Tohle musím zvládnout po svým. Chceš zachránit policii? Je ti jedno, že se LA mění v Bejrut? Policie si hraje na soudce Porotu a Kata v jednom. Asi mi to ušlo, ale kdy přesně jsme zrušili Ústavu Spojených států, aby jsme teď mohli chránit policejní úřad? Tebe nikdo chránit nebude, Jeff. Poručíku, máte chvilku? Powersy, přišel ses udat, abys konečně udělal něco užitečného? Já potřebuju pomoc. Kdyby ti hořelo v hubě, ani bych se ti tam nevyčůrala. Co kdybych vám dal případ, ha? Kapitální. Detektiv vraždí neozbrojenýho lupiče, co vy na to? Svědek? Jo. Stojí před vámi. Dobře, upoutal jsi mou pozornost. Kdo je ten střelec? Den von, můj parťák. S.I.S. Mohlo mě napadnout, že tam skončíš. Dobře, můžeš vyplnit formuláře, ale nic ti neslibuju. Jak to myslíte, vyplnit formuláře? Já tady mluvím o vraždě. Víš, kolik je za rok přestřelek s policií? Jen pár z nich se kdy dostane na prokuraturu. Je to velmi těžký boj. Ještě před chvíli jste byla parádně nažhavená. Vnitřní záležitosti jsou specializovaný na korupci, na poldy, který berou úplatky, dělají podvody. Přestřelky nejsou naším chlebem. Vy se bojíte SIS. Vy jste obyčejný zbabělec. Dělám svou práci. Svou práci? Neděláte práci, akorát chráníte sebe. Jste tak sebejistá, když se snažíte potopit mě. Ale když vám přinesu někoho, jako je von, najednou myslíte jen na svou penzi. Jste dojemná, dáváte mi papíry, abych nemohl říct, že jste mě odmítla. Jděte se vysrat. Seru na vás. Je to na hovno. Toto je svědectví detektiva seržanta Jeffa Powerse. Byl jsem rekrutován do speciální pátrací sekce svým bývalým partnerem, Denem Vonem. A Von byl můj první partner poté, co jsem skončil akademii. A
Chtěl bych zdůraznit, že ne každý policista je špatný. Jinými slovy, tato sekce nezačínala s tím, že je špatná. Měli jsme ty nejlepší úmysly. Měli jsme být elitní jednotka. Měli jsme vyčistit město od těch nejhorších z nejhorších. Ale někde na půl cesty se to změnilo. Ano, tady on. Čet si noviny, viděl z televizi? Do hajzlu, Dené, vylítli jsme komínem. Powers nás potopil až na dnu. Tajná policejní jednotka odhalena. Jeffe, tohle dělat nemusíš. Ale jo. Nebudu před ním zbytek života utíkat. Za chvíli jsem zpátky. Dobře. Postup SIS jsou zcela v pořádku. Nevystavuje veřejnost žádnému nebezpečí. Je to elita, skutečně nejlepší. A jsou označováni za katy, za zločince s vlastními zákony. Toto tvrzení důrazně odmítáme. Samozřejmě, že máme speciální pátrací sekci. Ti nejtěžší zločinci vyžadují speciálně vycvičené policejní síly, které se s nimi vypořádají. Je to nezbytné jak pro veřejnost, tak pro samotnou policii. Pánové, v tisku je evidentní předpojatost. Námi udělovaným řádům za statečnost jsou věnovány dva řádky, kdežto tento článek zabírá tři stránky. Skončil si, Powersy. Pokud toto podle vás není zaujato, jsi hotovej. Proto jsem taky přišel, abych se ti podíval do očí, Vone. Je po všem. Po všem? Ještě to ani nezačalo, cucáku. Mě neznemožníš. Ty jsi to nepochopil. Noviny jsou jen začátek. Povím to všem, kdo budou poslouchat. Víš, já jsem policie Los Angeles, ne ty. Jsi jen pěšák, který se hodí jen pro další eskadru smrti. Jaký je to pocit, ty grázle? Jaký je to pocit? Jeffe! Co to je? Co? To je všechno, co umíš? Tak dělej, mladej. Tak dělej, no! To bych byl stejný jako ty. Končím.
Neznamená to nic. Hej! Každej sere na to, co píšou noviny. Jsi v pořádku? Neznamená to vůbec nic. Podlouvý doby. Nikdo ty skurvený noviny stejně nečte. Hej! Chtěj nás! Chtěj SIS! Chtěj, aby jsme dělali to, co děláme! Je jim to fuk, amigo! Chtěj mít ulice bez grázlu! Je jim fuk, jak to děláme! Je jim to jedno! Milují nás, rozumíš? Všichni nás milujou! Detektiv Dan Vaughan byl zabit při přestřelce speciální pátrací sekce s ozbrojeným zločincem. Detektiv Jeff Powers nyní pracuje jako policista v civilu v odboru vnitřních záležitostí v Detroitu. Speciální pátrací sekce nyní pokračuje ve své činnosti v LA, zůstává jediným stálým oddělením svého druhu ve Spojených státech. V českém znění Zuzana Skalická, Lucie Kožinová, Pavel Trávníček, Tomáš Juřička, Ladislav Potměšil, Martin Velda, Miroslav Sajc, Gustav Bubník, David Prachař, Tonda Navrátil. Překlad Pavel Matějka, dialogy Alena Hoxová, zvuk Antonín Kravka, AK Studio. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo studio Auvit.